večer bude na program velmi bohatý, protože začneme už podvečerním programem v planetáriu, kdy máme pro návštěvníky připraven vlastně klasický běh programu Ukázku noční oblohy. Samozřejmě vysvětlíme ten hlavní dnešní ukaz, tedy úplné zatmění měsíce. A poté, co diváci vyjdou z planetária, tak vlastně už bude vycházet zatemnělý měsíc. Ostatní lidé, kteří přijdou pouze na pozorování a nebudou mít ten předprogram v planetáriu, tak vlastně dorazí přímo k budově hvězdárny, do kopule nebo na terasu a budeme sledovat vycházející měsíc, který již bude částečně zatemnělý a o 9:30, přesně 21:30, vstoupí celý do zemského stínu. Bude se dnes jednat o unikátní úkaz, protože toto úplné zatmění měsíce bude nejdelší v tomhle století. Bude trvat 1 hodinu a 43 minut, což je opravdu unikátní délka. Je to tím, že měsíc prochází přímo středem toho zemského stínu, takže proto nám bude dopřán takhle dlouhý, doufám tedy, že nám počasí dopřeje takhle dlouhý zážitek. Ještě bych upozornila veřejnost na jednu velmi unikátní záležitost. Dnes při tom krásném úplném zatmění měsíce ještě nastane jeden velmi neobvyklý jev. Zrovna pod zatemněným měsícem totiž uvidíme krásně Mars, který, tedy planetu Mars, která je zrovna dnes v opozici se Sluncem, to znamená je na opačné straně oblohy než sluníčko při pozorování ze Země. A na obloze tedy, pokud bude jasno, uvidíme oba tyto objekty docela blízko. Nahoře bude měsíc a jenom kousíček pod ním, zhruba 6 stupňů pod ním, bude nepřehlédnutelný oranžový jasný bod a to bude planeta Mars. Takže určitě, pokud budete mít možnost, nenechte si ujít. Pokud nebudete mít možnost podívat se do dalekohledu dnes a přijít k nám na hvězdárnu, uvidíte tento jev i pouhýma očima a na hvězdárně budete vítáni kdykoliv jindy.